Dům dětí a mládeže Rozmarín Litoměřice nabízí dětem od 5 do 15 let možnost účasti na letním táboru ve Věšíně u Rožmitálu pod Třemšínem. Tábor proběhne od 11. do 24. srpna. Čekají na vás výlety, sportovní hry, koupání, táboráky, diskotéky, celotáborová hra na téma putování časem a mnoho dalšího. Přihlašovat se můžete již nyní na webových stránkách www.ddmrozmarin.cz.